Tak Zdenku, jaká jsou dnešní očekávání? Je to už druhý ročník přidávání cen? Tak očekávání jsou určitě velký. Teď bych řekl, že celý náš tým je nervózní, protože to byla spousta měsíců úsilí, než to vyvrcholí a jelikož nám o tom docela jde, tak máme všichni, bych řekl, sevřené žaludky. Nicméně věřím tomu, že jsme nachystaní a že se všechno povede a hlavně, že si to zástupci sociálních podniků dneska užijí, je to jejich večer. Je nějaká novinka oproti loňskému roku, co jste si přichystali? Určitě, máme tam vlastně několik kategorií, dvě nové, design roku a sociální podnik roku. A co je asi zásadní, tak oproti loňskému roku se k nám přidali do poroty i zástupci senátních klubů, takže nejenom poslaneckých, ale i senátních klubů. A dneska jsme na medailonci, kdy jsme je připravovali poprvé, i využili umělou inteligenci, kdy jsme vzali text ze všech vlastně přihlášek, co přišly z veřejnosti k danému podniku a zadali jsme umělé inteligenci, aby vlastně z toho udělala nějaký 30-60 vteřinovou zprávu o tom podniku a myslím si, že to dopadlo velmi dobře, budeme rádi čekat i na reakce sociálních podniků a je to jedna z věcí, kterou vlastně se teďka vydáváme a možná tak trošku ukazujeme, že i sociální podniky jim nejsou trendy vlastně cizí. Na co se těšíte úplně nejvíc z celého večera? Úplně nejvíc, až se vyhlásí, až Bára Kružková vyhlásí vlastně poslední kategorii a ze mě opadne úplně celá nervozita, že se všechno povedlo a pak nás všechny čeká vlastně tady v Černínském paláci ještě slavnostní raut a budu strašně moc rád, že si tam budeme moc popovídat i o pocitech jednotlivých vítězů, na to se velmi těším. Držím palce, ať to všechno vyjde. Děkuji.